Zdravím vás u jubilejního 30. dílu mého pořadu Dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. A tím, že to je jubilejní díl, tak dneska to bude zejména o dvojím metru, který jsem nazbíral za celý poslední rok. Předtím ale jenom pár aktuálních informací o inflaci, či se podíváme na transgender vězenkyni ve Spojených státech. S aktualit jsem si pro vás připravil pouze a jen jednu věc. Inflaci a nepomoc této vlády. Všechny ostatní věci a jsou to fakt bomby, jsem si přesunul na příští týden a máte se na co těšit. Tak a teďka k té inflaci. E, ta inflace je téma, které tady bude, probírá se v posledních týdnech, bude se probírat až do voleb a, a je toho všude spousta. Já jsem si pro vás tady připravil takový graf, který vyšel na aktuálně.cz, kde máte tu inflaci od roku 89. Teďka to vidíte přes země, tam je ta špička někdy v letech 90-91, kdy to bylo přes 55%, pak to jde dolů a pak se to někde drží vždy po 10, pod 5%, dokonce nula. A pak je ta hokejka, to je to, co teďka zažíváme my, že to je přes 16-17% inflace. Proč tady o tom hovořím, že současná vláda to veskrze permanentně dělala to vlastně v kampani, kdy vlastně za tu drahotu a tu inflaci považovala 5,6%, a pamatujeme si to všichni, teď je 17% a ona se tváří jakože, jakože, jako nic, tak, tak, to svádí na vzrůstající platy. Jo, že se zvýšily platy, že se pustily peníze do ekonomiky, tak to je, to je, důvod té inflace. Ne, není. Tahle ta inflace, zejména, já neříkám, že to je 100 0, tak ta inflace je zejména nákladová, Dovezená, protože rostou ceny různých komodit, a ty většinou dovážíme, a, proto, a potom se to provtělí, převtělí do všech ostatních cen všeho zboží a produktů. To znamená, u nás jsou nejvyšší ceny elektřiny k příjmům. O tom jsem tady hovořil. No, tak Samozřejmě, že se tam to projeví ve všech dalších cenách. E, rostou ceny. Pohonný hmot, když se podíváme na okolní země, tak u nás jsou nejdražší. Určitě jsou nejdražší vzhledem ke kupní síle. Takže elektřina, plyn, pohonné hmoty, to se vám všechno potom přenese i třeba do základních potravin, že ty, ty kupujeme každodenně, a do dalších položek. A to je ta rekordní inflace. Že tam trošičku k tomu napomáhá ten růst platů, to já jako ekonom přiznávám. Na druhou stranu, kdyby ten růst platů nebyl, tak už tu krizi, tu fakt jako tu dramatickou krizi, kterou očekávám na podzim, v zimě příští rok, tak už bychom ji měli teď, tili by na to neměli. Tak, a teď mám pro vás druhý graf, který na to navazuje, a to je pomoc evropským domácnostem, pomoc domácnostem v přepočtu na HDP. A tady vidíte, že na prvním místě je Řecko, Španělsko, Rumunsko, které pomohly v přepočtu přes 3,5 HDP, a my jsme tam někde. Dole úplně musíme to fakt zvětšit přes země, aby to vůbec bylo vidět, že jsme někde mezi 0 a 0,5 A tam prosím pěkně zase demagogie, aby nebyla. Nepočítáme všechny věci, které se automatizují ze zákona, jako je například valorizace důchodu, kterou se tato vláda honosí a chlubí. To je ze zákona, to je automaticky. To by musela zvýšit jakákoliv vláda, která by tady byla. Tak, tak toli ze stručnosti a my jdeme dál. A i v této části jsem si pro vás připravil pouze a jen jednu zprávu, a to je aktuální informace z negativního registru úvěrového registru Solus za druhý kvartál letošního roku. Oni zveřejnili výsledky a podle nich je v registru v této chvíli 439 tisíc osob se závazkem po splatnosti. To jsou lidé, kteří dluží a více než 90 dnů nesplácí. Meziročně jde o 31 tisíc osob nebo dlužníků méně, což je dobrá zpráva pro tuto chvíli. A ta dlužná celková částka je o 3 miliardy nižší. O 3 miliardy nižší a klesla na 33 miliard korun. Tedy 33 miliard korun lidé dluží po splatnosti. Pokud jde o poměr ke všem občanům, tak je to 5,07 Tady to říkám proto, že když jsem dělal přednášky k finanční gramotnosti, tak to bylo někde kolem 8-9 To si pamatuju velmi dobře. Poslední informace k tomuto, docela zajímavá, je, jak se to liší po krajích. Vy to vidíte. Nejnižší překvapivě je Zlínský kraj 3,12. Stejně tak nízko je Vysočina 3,18 nejvyšší, tam je to očekávané, na Ústecku 10,17, 10, 17, 10 lidí dluží po splatnosti. Praha, kde by to člověk očekával, tak je někde trochu pod průměrem, ale o 1 bod horší než Vysočina a Zlína má 4,22. Tak, příště u ochrany spotřebitele budeme mít docela zajímavé téma. Opět se tu objevili podvodníci ve, s velmi sofistikovanou metodou, jak vám vybílit účet, takže to bude příště. A i v politické hyperkorektnosti pouze a jen jedna věc. Ale o to pikantnější. Transgender vězenkyně v USA trpí. Představte si, kam až to prostupuje. O transgender mužích, ženách jsme často hovořili u sportu, plavkyně, házenkářka a podobně. A teď ta situace nastala ve vězenství. Transgender žena, zvaná původně muž, tak podle nějakých nových zákonů jí umožnili, aby byla mezi ženami. Nicméně, po té, co ona tam byla, tak dvě jiné ženy. Otěhotněli. Představte si spoluvězenkyně. Spoluvěz, tak ji přeřadili k mužům, a tam zase naopak ona trpí. Takže oni si s tím tam nevědí rady. Takže si myslím, že dříve později to směřuje k tomu, že i transgender osoby budou mít možná nějaký svojí svůj část. Ve věznicích, aby nedocházelo k těmto situacím. Takže i takováto situace dneska reálně může nastat, zatím tedy ve Spojených státech. No a přátelé, je to tu. potrubrika Dvojí metr, v pořadu Dvojí metr, a dneska speciál u příležitosti 30. dílu. Tak, a než se do toho pustím, tak tady jeden screenshot od milionu chvilek, je to jejich tweet, který navazuje na to, o čem já jsem mluvil ve vztahu k dvojímu metru minule. Podívejte se na to, to je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. Tahle rovnost před zákonem, takhle rovnost před zákonem nevypadá. Takto jasné důkazy by běžné občany dávno poslali před soud nebo do vězení. Reklamní kauza Čapího hnízda ale zůstává odložena. Zasáhnou státní zástupci Lenka Bradáčová a Igor Stříž nebo promocné mocné oligarchy zákon neplatí stejně. Představte si, tak to je to, o čem já jsem přece mluvil minule. Že když policie rozhodne správně, tak by se to vůbec nemělo komentovat, protože je to zásah do orgánů činných v trestním řízení. Když rozhodne špatně, tak se to samozřejmě takhle komentuje, rozjede se tlak a nikomu to nevadí. Já jsem tady přece o tom hovořil, o tom dvojmetru. No a milion chvílek to úplně přesně v tom tweetu naplnili úplně bez zbytku. Neuvěřitelný. To, je neskutečný. To znamená, policie nějak rozhodla, státní zastupitelství to potvrdilo a milion chvilek řekne, takhle, takto jasné důkazy by běžné občany dávali před soud. My nepotřebujeme tudíž policii, státní zastupitelství. Stačí zajít za milionem chvilek a on rozhodne, jestli to teda před soud půjde nebo ne. Jako to, to, přece, to přece každý, ať už má rád ano, babiše nebo nemá, tak přece musí vidět, že tohle je jasný dvojí metr. No a díky tomu, eh, nebo ne díky tomu, my na to, já na to navážu a jdeme na ten speciál dvojího metru, který zase rozkošatím o další situace. Eh, na úvod taková věta, za komunistů to chtělo rudou knížku, že To všichni, nebo všichni, někteří si to pamatují. Dnes, a bude to taková ta červená niť tím dvojím metrem, dnes je zapotřebí splnit tři základní požadavky. Za prvé, kritizovat velmi agilně Zemana, Babiše, ještě když byl v Americe Trump, tak Trumpa. Za druhé, vymezovat se celkem i agresivně vůči Rusku a Číně a za třetí nekriticky obhajovat Evropskou unii a útočit na všechny, kteří cokoliv spochybní, zdůrazní, skritizují a tak. A pokud splníte tyhle tři kritéria, tak je vám všechno odpuštěno, dokonce i členství v KSČ, anebo kandidatura za ANO. A jsou, máte konkrétní příklady, spoustu. Spoustu toho máme. Tak. A teďka pojďme teda na ten výčet těch dvojích metrů, jak jsem je nazbíral. První takovou pasáž jsem nazval politika dvakrát jinak, takže to bude hodně o politice. Obcházení vítěze. Pamatujete si předloni, ano vyhrálo v krajských volbách a přesto se vlastně všichni domluvili proti anu a to tak zůstalo v opozici. Základní myšlenka byla, důležité je, kdo dá dohromady většinu, ne kdo vyhraje. Střih, Top 09 v roce 2010, tady vyhrála volby, ODS se sociální demokracií se domluvili, obešli vlastně, a tenkrát přece se demonstrovalo, řeklo, že to je nedemokratické. Jedno je to nedemokratické, jedno je potřeba dát dohromady většinu. Vznik subjektu. Trikolora Top 09. Zaznamenal jsem ty komentáře. Jednou je to strana z přeběhlíky, která neprošla volbami a tudíž nemá dostat prostor v médiích, který je uměrný počtu poslanců. Po druhé je to demokratický vývoj, protože prostě politické strany se rozpadnout mohou. Jmenování ředitelů bez výběrového řízení v Praze, teďka mluvím o Praze. Když to bylo za ano, tak to byla netransparentnost, kterým zejména Piráti zatočí. Teď se to stalo také. Čtyři největší městské firmy byly jmenováni jejich ředitele bez výběrového řízení. A jaký je výstup? Výstup je, že to je zodpovědnost koaličního partnera. Zatímco za ano, i přesto, že to bylo v kompetenci koaličního partnera, tak se s náma nikdo nebavil. Zesměšňovat voliče, pirátů, top 09, stanů a podobně, je neúcta k demokracii a deficit respektu k jinému názoru. Zatímco zespěšňovat voliče, ano, je něco ve smyslu, že kobliháři si to přece zaslouží. Změna postoje, to je taková zajímavá kapitola. Já jsem si vybral Babiš versus Kalousek, který je teďka tak populární. Pan Kalousek teďka vystupuje v médiích. Tak, když změnil názor Babiš, například když budu v opozici, odejdu z politiky, tak je nekonzistentní, nepředvídatelný. A takový by politik být neměl. Když změní názor Kalousek, on, on svého času říkal, že TV Barandov ani nesleduje na to, aby tam chodil jako host, výsledek je, že má svůj vlastní pořad na TV Barandov, tak rezonuje hláška, že jen blbec nemění názory. Změny názoru politických subjektů, tam také vidíme ty rozdíly. Když ano, změní nějaký pohled třeba na EET nebo daně, tak je to amaterismus, nedodržení slova, nedodržení slibu. Když to tež udělá v současné době pěti koalice, například, že nebude zvyšovat daně a teď to nějakým způsobem relativizuje, tak co? Tak jde o, já jsem si napsal, jde o reakci na změnovou situaci neboli profesionální řízení. Takže jednou ta změna eh, názoru je. Amaterismus a jednou je to naopak profesionální řízení reagující na změnu. Když se hádají dva politici uvnitř, ano, tak je to zase projev, řekněme, amatérismu, že ani při nějaké třeba mimořádné situaci se ti lidé z jednoho subjektu nejsou schopni mezi sebou domluvit. Když se naopak hádají dva politici, topnu ale věc stán, ODS, Piráti a tak dále, tak je to důkaz toho, že ta strana je přece demokratická. I na tyhle ty věci se dá fakt dívat dvakrát jinak. Udávání a bonzování. U EET a nahlašování restaurací, které nevydali, nevydávali potvrzení, to bylo špatné. Ale u udávání restaurací, které pouštěly lidi bez očkování, jestli si vzpomenete, tak to bylo dobré. Bych to, kdybych to dal to srovnání k současnosti, u boje takzvaně proti dezinformacím brame Česko.cz, o tom jsem také tady často hovořil, tak je to také správně, že nahlašujete, nahlašujete jakoby dezinformace. Jedno nahlašování je v pořádku, druhé v pořádku nebylo. Zaznamenal jsem také rozdíl mezi lobbysty a experty. Takže když mají vliv na politiky, ovlivňování legislativy, tlak na změnu zákonů. tak když, když to dělá ten špatný, nebo ve pros... špatný vždycky v úvozovkách, jo, nebo, nebo za špatnou věc, opět v úvozovkách, tak je nazýván lobbystou. Ovšem, když vlastně ten samý tlak e, vyvíjí za správnou věc, tak jsou tito lidé e, jaksi pojmenováni aktivisté, odborníci, experti. Tam se úplně zásadně, e, e, jaksi se snaží vyhnout tomu slovu, že jde o lobista. No a poslední v této podkapitole populismus a průzkumy veřejného mínění. Takže když se politik řídí průzkumy veřejného mínění bez směs, tak je to populista. Naopak například u manželství pro všechny se zdůrazňuje, tam to je úplně opačně, zdůrazňuje, že většina občanů to podporuje, je to posun myšlení lidí dopředu, kterému se zlí politici brání. Že, jinými slovy, že jako Česko jako liberální, které si přeje manželství pro všechny, zatímco politici, poslanci jsou konzervy, kteří nerespektují názor eh, voličů. Takže jednou se podle průzkumu je má, když se to hodí, a když se to nehodí, tak je to populismus. No a když jsme u toho populismu, tak tady mám dvojí metr a populismus. Určitě si pamatujete, že pět tisíc pro důchodce za vlády Babiše byl populismus. Zatímco pět tisíc pro rodiny, v této chvíli za vlády Petra Fialy, populismus není. To je úplně základní větvení. A teď, jak to já vnímám ze svého úhlu pohledu, co dělá člověk, politik, dle jaksi přání lidí, voličů, občanů. A teď pozor, jo. Je, to, je to furt jako přeskopírak. Když politik na té špatné straně, zase v dělá to, co chtějí lidé, co mu píší, tak je populista, dělá marketingově líbivou politiku, jsem si napsal. Když to ovšem dělá ten na té správné straně, tak naslouchá lidem a je to kontaktní politik. Vidíte tam ten rozdíl. Teďka, když naopak eh, nedělá ten politik to, co chtějí lidé, tak když to nedělá na té špatné straně, tak nenaslouchá lidem a jsou mu dobří jen před volbami. Slibuje, nenaplní. Ale naopak, když to dělá na té správné straně, to má na té správné straně nedělá to, co chtějí po něm lidé, tak kde skůží na trh, je nositelem nepopulárních opatření a návrhů a nebojí se s nimi vyrazit do veřejného prostoru. Takhle rozdílně se, se někteří dí a někteří novináři, bohužel, kteří by měli být objektivní, dívají na to, když politik dělá nebo nedělá to, co po něm chtějí lidé. Dvojí metr a agresivní slovník. Tak tady jsem si za tu dobu nazbíral, že například europoslanec Polčák si přeje, aby to u, u prezidenta Zemana vyřešila příroda. Starosta Jesenice Martin Lang rovnou nechal Zemana podříznout jako svini, tam já musím férově podotknout, že od, byl z ODS vyloučen. Eh, pan režisér Hřebej, který nyní kandiduje, mimochodem za stan, se diví, jak zdravě vypadá Zeman a je to špatně. To, to co takový, to, takový výběr těch věcí, narážek, eh, zrovna na to zdraví Zemana, bylo víc. A teďka tohle je v rozporu s tím, když si někdo dovolí nějakou poznámku na zdraví třeba amerického prezidenta Bidna, tak tam hned normálně se na něj všichni se běhnou. Když jsou slovní útoky na ty správné politiky, tak je to útok lůzy, jako agresivní voliči, že prostě jsou vulgární a podobně. Nicméně, když je slovní útok na ty, kteří jsou na té špatné straně, tak je to demokratický projev nesouhlasů a my politici to máme snést. A teď jsem si pro vás připravil takovou podrubriku Dvojí metr a politická korektnost. Abyste viděli, že ten dvojí metr prostupuje i vlastně tím druhým tématem, kterému se věnu politická hyperkorektnost. Tak, jinakost versus názorová jinakost. Takže na jedné straně se tady glorifikuje, dává do popředí ta jinakost. Bavíme se tady o 80 druhých genderů identit, pohlaví se bere jako sociální konstrukt a je potřeba respektovat tu jinakost. Konec konců, když jsem tady měl to téma transgender vězenkyně. Na straně jedné. Na straně druhé, názorová jinakost, když má člověk jiný názor, než má mainstream, tak okamžitě, když teda není ignorován, tak dostane nějakou nálepku a je ostrakizován. To je jakoby zajímavé, že prostě tady v tom se ta jinakost bere, ale tady ta názorová jinakost ne. Tady se prostě jde nějaký mainstream a když se člověk trošičku e, tomu vyhne, tak mimochodem, tak pak ti, kteří hájí tu politickou hyperkorektnost, tak jsou velmi nekorektní. Obzor, pozor. Oni jsou politicky hyperkorektní, ale jinak jsou nekorektní, neboli rovná se neslušní. Ale to prostupuje dál. Ničitelé soch, to byste nevěřili, že ve 21. století ničitelé soch, ale to byl Churchill, Gandhi, Lincoln a, a podobně. To všechno se za poslední roky stalo, že byly ty sochy ničeny, e, strhávány. Tak to jsou, představte si, v dnešním slovníku aktivisté, demonstranti, nebo dokonce jsem našel někde umělci. Zatímco ochránci so, soch, to bylo v Londýně, tak to byly pravicoví radikálové. Víte, jak, jak se to proměňuje. Progresivisté a firmy. Já tady často hovořím o těch změnách, co dělají ty firmy. Tu dávají e, symbol ženy pryč z dámských vložek, tu se zase něco přejmenovává, e, tu e, dojde ke změně ke změně přivítání cestující, že tam dá se pryč dámy a pánové. Máme to si různé ty příklady. Tak, a teďka. Pokud tedy ty firmy udělají něco, co se progresivistům, těm, kteří hlídají tu politickou hyperkoronost, nelíbí, tak oni protestují, demonstrují, bojkotují, bojují. To bojkotují, to ještě beru. Nemusí čerpat ty jejich služby a produkty. Ale oni bojují. Pokud ovšem ty firmy udělají něco, co se těmto progresivistům a zastáncům politické hyperkorektnosti líbí, to jsou ty příklady, jak jsem řekl, naposled třeba jsem si napsal Lufthansa, konec oslovení, dámy a pánové, tak oni argumentují ku podivu všem ostatním kterým se to nelíbí, že jde o soukromé firmy a ty si mohou dělat, co chtějí. To je zajímavé. Takže jednou si mohou dělat, co chtějí, a po druhé ne, podle toho, jak se to jim hodí. Tak, a teď s tím souvisí i to, co se vlastně děje v této chvíli na různých demonstracích. Já jsem si toho všiml. V momentě, kdy tam je nějaký extrémní, nepřijatelný, velmi násilnický třeba projev, byť minoritní nějaké části demonstrantů, tak u těch správných jde o minoritu, na které nelze stavět, že se to týká celé té skupiny. Jo, takže že dochází údajně k nepřijatelné paušalizaci. Viděli jsme to u BLM demonstrací, kde se rabovalo, vyhrožovalo, kde se napadali příznivci Trumpa. Vidíme to někdy i u demonstrací, které byly v tom milém volebním období proti předchozí vládě. Konec konců do toho spadají ty šibenice, o kterých jsem tady hovořil a podobně. Nicméně v momentě, kdy tento minoritní, agresivní projev se objeví u těch špatných, špatných příznivců, tak je to vydáváno za důkaz toho, jak nepřijatelní sympatizanti vlastně podporují toho či onoho. Takže jednou je to Důkaz nepřijatelnosti vlastně celé skupiny, jenom, se, jenom to vlastně oni nasvítili, ta malá skupina. Po druhé je to nepřijatelná paušalizace, kde vlastně se nedá podle těch pár lidí, kteří rabovali, hodnotit celou tu skupinu. Tam dokonce já jsem objevil i rozdíl mezi komunisty a komunisty. Komunisté u nás jsou samozřejmě ty špatní. Logicky, máme nějaké zkušenosti a podobně. Ale vlastně komunisté, doslova komunisté, nebo lidé takhle přemýšlející, například ve Spojených státech, připomenutí autonomní zóny bez policistů, anarchie, neuvěřitelné věci, tak vlastně jednu chvíli byly vnímány tím mainstreamem jako správné, protože byly proti Trumpovi. Tam vlastně to bylo Trump proti Trump. To, to co zažíváme trochu i u nás. Prostupuje ta politická hyperkoroknost i sportem. Pamatuju si a zaznamenal jsem si to, že pamatujete si vlčí máky jako připomínka padlých, vojáků, tak to měli fotbalisté zakázáno, aby měli na sobě, protože to je nepřijatelná politika, nepřijatelná politika do, politiku, do fotbalu nepatří. Zatímco BLM a poklekávání před zápasem je jako solidarita do fotbalu patří. A zase, já si troufám říct, že buď tam teda různé projevy, sympatí a všeho patří, anebo ne. Ale ne jednou ano, jednou ne. Já nevím proč, když se teda poklekávají, a já to nikomu neberu, ale zase bych nikoho nenutil. Kdo chce, ať poklekává, je to nějaký symbol, kdo nechce, ať nepoklekává, a ať nedostane tu nálepku. Tak proč by potom fotbalisté nebo sportovci nemohli mít velší máky jako připomínku padlých vojáků? Nerozumím tomu. Tak, a teď už mám pro vás dvě poslední takové podka podkategorie, spíš než podkapitoly. Dvojí metr a odpovědnost. Tak, když se něco povede, a teď připomenu třeba letadlo do Afganistánu, tak za to může armáda. Jde to za armádu. Kdyby se to ovšem nepodařilo, mohla by za to vláda. Totéž vidíme u COVIDu. Když se ten COVID zvládal, mohli za to doktoři, sestřičky, hasiči, záchranáři, nepochybně, nepochybně. Když se ale to, ten COVID nedařilo zvládnout, mohla za to pouze a jen vláda. Když se ekonomice daří, je to dáno ekonomickým cyklem politikům navzdory. To slyším dost často. Když se naopak ekonomice nedaří, může za to vláda a politici. To všechno zase platí v momentě, kdy se jedná o tu špatnou vládu, která nejde s tím mainstreamem. Když jde o tu dobrou, tak samozřejmě to všechno je zrcadlově opačně nebo je to hodnoceno eh, jinak. Tak a poslední dvojí metr a COVID, protože COVID tady byl poslední dva roky. Umrtí po covidu, byl i třeba přes vysoký věk a spoustu dalších nemocí, tak, tak to bylo vždycky umrtí po covidu. A ten, kdo to chtěl nějakým způsobem spochybňovat nebo se ptát jenom, tak byl napadán, že zjemňuje lidskou tragédii a že, že to relativizuje a že na vině je covid. Zatímco umrtí po očkování je důležité vědět, jaké jiné nemoce ten člověk rodělal. Jinými slovy, úmrtí s covidem byl vždy covid v zásadě a pamatujeme si, že kdokoliv to trošičku chtěl nabourat, tak jako opravdu se se zlou potázal. Zatímco úmrtí po očkování je naopak třeba vzít kontext do úvahy. U toho prvního ne, u toho druhého ano. Když si vemu e, mílky a nepřesnosti ve výrocích a v predikci vývoje od odborníků. Tak u těch špatných kteří nejeli v tom narrativu COVID, tak to byla ukázka, že jsou mimo. Jo? Že jsou mimo. Když se nějak spletli, něco, něco řekli, že se bude nějak vyvíjet, no, to byl trochu jinak, tak, tak se na ně všichni seběhli a vlastně se řeklo, těm nemůžete věřit. A teď pozor, já tady nemluvím o těch, jako je Roman Šmucler, jako je Lukáš Polert, Sonja Peková, Ondřej Dostal a podobně, ale mluvím opravdu o, o lidech, kteří jsou odborně zdatní, profesor Beran, Imnolo Karel Drbal a tak dále. Čímž já neříkám, že ti předchozí nejsou, ale ti často vystupovali i jako v rámci politických debat a podobně, tak aby mě někdo nechytal za slovo, že jsem zrovna vzal, uh, zrovna jsem vzal uh, tyhle ty jména, jako je Šmucler, dostal Peková Polert, tak jsem vzal skutečně ty odborníky. A ty díly se spletly, tak tak to byl důkaz toho, že jsou, že jsou úplně mimo. Zatímco u těch správných ty mílky, ty nepřesnosti se buď vůbec nepřipomínají a pokud se tak uděje, a já jsem občas sám to udělal, že jsem připomněl nějakého mílku typu, že tady budou mrazáky v ulicích a to strašení těch lidí, což mi přijde fakt jako strašný, tak, tak naopak se dostal pod pablu ten, který na ty omily a nepřesnosti upozornil. Úplně opačně. Takže v té první kategorii je potřeba do nich jít. Oni se spletli, vidíte, oni se mílí, nevěřte jim. U toho druhého naopak, naopak i tam vlastně by mohla být ta kategorie pravda, co se vyvíjí, že jo, to už jsme se bavili minule, a naopak se dostane pod, pod tlak ten, který na to upozorní. Tak, tolik takový základní Základní sukus nebo schrnutí těch dvojích metrů. Další část budu mít ještě připravené pro příští díly, no a jsme u poslední rubriky Zajímavé komentáře na sociálních sítích. Tady jsem si pro vás připravil dva takové letní obrázky, pouze a jen, abych nezdržoval. S tím, že oba se týkají nás politiků a poslanců. Tak v tom prvním. Je tam záběr, takový obrázek třídy. A učitelka říká: A nehlaste se, když nic nevíte, tady nejsme poslanecká sněmovna. Tak, tak je pravda, že občas se tam někdy člověk přihlásí v poslanecké sněmovně, aniž by byl úplně ve vnitřnostech toho tématu, ale to prostě hold do politiky patří. Druhý obrázek je vlastně podobného charakteru. Poslanec přijde do restaurace a zavolá číšníka. Dal bych si něco, co v parlamentu nemáme. Číšník odpoví, co takhle? Mozeček. No, tak. Takže dobrou chuť přeju takhle v létě, tím bych se s vámi pro pro dnešek rozloučil a připomínám, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, mějte se. Hezky.